Warte mal.
da können wir kurz rein. Schau, Kleino. Plechy nahoře úplně vypadají úplně stejně jak teď tady. No, tak vypadají ostrý, až jako předtím. No, protože on je plochý. Našli jsme si, jako dělali jsme si takzvaný koláč hodnot. To je druhý, to jsou všechny stavky. Když si uděláš prostě sám, si rozhodneš o sobě. Dobrá vyhledka? Jsem někde slyšel, že ženský chlapům taky závidí, že tam není potřeba žádná hygiena. Skoro žádná.
No, že to prostě ráno je to stejně to večer. To se to tam fakt. Ale oni musí tam, tam takový a takový. Jo. Zaraz.